Sbor dobrovolných hasičů ve Velešíně oslavil 145 let od založení. Historie velešínských hasičů tedy sahá až do roku 1877. V roce 1896 zasahovali u velkého požáru, který zachvátil celé velešínské náměstí a v plamenech se záhy ocitla polovina města. Velešínští hasiči po tomto zásahu nabyli vážnosti a dostali od pojišťovny zapůjčenou čtyřkolovou stříkačku. Akceschopnost velešínských hasičů od té doby vzrostla až na v současné době poloprofesionální úroveň. Je pravda ta, že od té doby, co jsme zařazené do funkce vlastně JPO2, to znamená taková jakoby záloha profesionálních hasičů s výjezdem do 5 minut, a v dnešní době samozřejmě ne tolik požárů, ale tolik dopravní nehod a tolik, dá se říct, lidského neštěstí. V dnešní době jsme jedni z mála, který vlastní AEDčko, to znamená ten automatický externí defibrilátor, a díky nám přes operační středisko jsme vysíláni záchrannou službou Jihočeského kraje k těmto případům. Za loňský rok velešínští hasiči zasahovali 127 výjezdy, z valné většiny u dopravních nehod. Velký podíl mají i výjezdy technické pomoci, kdy například odstraňují následky po bouřích. Rok od roku se ty výjezdy zvyšují, jo? Je to vždycky o takových 20% víc výjezdů. Jak jsem říkal, loni 127, letos počítám, že jich bude přes 130, protože ta doba tomu spěje, těch událostí tolik je a jsme čím dál tím víc povoláváni. Hasiči jsou velmi důležitou záchrannou složkou a takových lidí není nikdy dost. Zájem o to pomáhat někomu bez nároku na honorář v dnešní době spíše klesá. Být dobrovolným hasičem opravdu není jen tak. Každý z nich chodí do zaměstnání a kdykoliv má službu a přijde výzva, musí rychle opustit cokoliv, co zrovna dělá, a vyrazit na výjezd. Není lehké takové poslání skloubit s prací a potřebami vlastní rodiny. Od města Velešín za svou pomoc veřejnosti sklízí uznání. K velešínským hasičům bych poděkoval za jejich odvahu, zodpovědnost, spolehlivost, za to, že se starají o naše nejmenší, naše mládež a děti a vedou je k tomu samému. A jim samotným bych popřál, aby zůstali takový, jaký jsou, a hlavně, aby dbali na svoje zdraví a bezpečnost při zásazích a vraceli se vždycky v pořádku. Město Velešín podporuje své hasiče finančně i materiálně. Před 2 lety město zakoupilo hasičům nový dopravní automobil a v příštím roce se chystá zakoupit novou cisternu, kterou hasiči využijí při výjezdech ve Velešíně i v jeho okolí. Dobrovolní hasiči jsou ve Velešíně i takovým občanským tmelem díky pořádání společenských událostí. Za svou píli sklízí díky a uznání i od představitelů státu. Dobrovolní hasiči jsou srdcaři a jsou to lidi, kterým není jedno, když je někdo v nouzi. A vždycky přijedou pomoct tam, kde to je potřeba. A za to jim ze srdce děkuju, protože dokud na světě budou dobrovolní hasiči a lidi, kteří pomáhají druhým, tak bude na zemi dobře. 145 let Velešínský sbor dobrovolných hasičů oslavil mimo jiné i soutěží v požárním útoku mužů a žen, ale i těch nejmenších, družstev přípravky. Na soutěž přijeli týmy z Benešova nad Černou, Přísečné a Skřidel. Soutěž v požárním útoku, tak ten cíl je jednoduchý, prostý. Soutěžní družstva musí skádě dostat vodu přes dopravní a útoční vedení za pomoci přenosné stříkačky, vlastně co nejrychleji na terče a se stříknout pravý i levý terč. Návštěvníci si mohli prohlédnout hasičská vozidla moderní i 2 historická. Jedno bylo zapůjčeno z Krasejovky a druhé ze soukromé sbírky. Ty vozidla mají poměrně pěknou historii. Z té Krasejovce vím, že to bylo funkční vozidlo. Hasiči předvedli ukázku, jak se nemá hasit hořící olej na pánvi, a také předvedli správný postup v takové situaci. Program pokračoval do večerních hodin a zakončen byl taneční zábavou. Pro ty, koho zajímá historie velešínských hasičů, je v galerii Jakub nainstalována výstava historických i současných fotografií SDH Velešín, které dokumentují významné události.